Tak další den, kamarádi, a hned ráno jedeme na jídlo, teď jsme vstali a vezmeme babičku sebou, takže uvidíme, jak se jí bude líbit Camaro. To nemá klíček? A já ho mám v kapse, ono to vidí, nemusíš ho tam dávat, víš? Tak hele, teď jsme natáčeli video, že jsme domů a za chvíli vám ukážu, co bylo za video, ale koukejte na tady ten večeři vlastně, večeři se nám udělala babička. Čevapčiči s bramborama a hořčicí. You like it, babe? Mhm. Je to dobrý, babi? Vypadá to strašně dobře, tak jdem na to. Tak hele, zase mizíme s Amy, jdeme do Hradce. Jdeme cvičit nějak, uvidíme jak, ještě ani nevím, ale musím vám ukázat jenom kousíček videa, co jsme teď natočili tady. Bylo to zajímavá kolaborace s Petrou, lovely hair. A koukněte na ten klip tady, je to šílený. Amy, did you have fun? Yeah. Filming that thing? That thing? Yeah, that thing with your face. Kámo, Amy nevydržela jenom chvíli, bez toho musela hladit nějaký zvířata, tak jsme na kravíně tady. Kuchně na to, mají tady novej kravín udělaný. No tak kámo. Pojď sem. No, hodná, babe. Hodná. Kámo, co tam děláš? Co tam děláš, kámo, ho? Oho, ty už co tady, ty hodný. Zlato. Let's go. So what are we doing over here, Amy, huh? Getting food. Food. Kámo, nakoupili jsme si toho tunu, já mu ukážu jen takový malej sneak peek Míšu, protože Míšu jsem neměl dlouho. Amy má rád twistry hrozně, ty v Americe nemají. Kámo, jsme si koblihy český a spoustu dalšího jídla, no. Co děláš ty? Čekám na tebe. Ok, let's go. Čičičáku. Je. Tady nemá nožičku, kočka. Ne. Chudáčku. Takže tady ta kočička, co nemá jednu nohu, tak... V češtině to říkám, dobrý. Vlítla do pasti. Na medvědy asi jenom nějakýho myslivce. A pak přišla domů, protože se vykousala z toho normálně, ukousla si nohu a odlezla z té pasti. A pak jí musel ještě kousek té nohy useknout. A furt se ještě škrábe tou nohou, kterou nemá. I mířské, čo bude? Vidíš, pořád se kámo škrábe tou nohou, to je šílený. Chudáčku. Chudáčku. No.
Tak jo, kamarádi, máme tady další ráno. Hele, to cvičení, co jsme včera s Amy byli, bylo tady ve sportovní hale v Jindřichově Hradci. Takže jestli jste tady v okolí, tak si můžete najít na Instagramu nebo Facebooku Jindřichohradecký lev a mají tady přípravu na překážkový běh. Určitě znáte takový ty extrémní překážkový běhy. Takže najdi si to Jindřichohradecký lev, jestli tě zajímá takovýhle kondiční cvičení, jako i kruháček. Takže hele, měli jsme tady srazík v Hradci, v Jindřichově Hradci, bylo to super, děkuju všem, co přišli, viděli jste nějaký videa z toho. A teď jsme tady u Albertu, potřebujeme rychle bílkoviny, nějaký jídlo před cestou do Prahy, takže Amy tady má krabičku z Vitalboxu s jídlem a já mám, kámo, tady nějakou šunku a koupil jsem si tady ty anglický rohlíky, nebo jak se jim říká, co mají do sebe sladidlo a sýr. Is it good, babe? Yeah? Amy má levera. I really liked that chicken with the sauce and red, that was so good. Předtím jsme měli od Vitalboxu nějaký kuře s nějakou omáčkou takovou. I could eat that every day for prep. A mi říkají, to je strašně super, bylo to strašně dobrý. Takže těšíme se, až přijdeme do Prahy, jak si hned vyzvedneme jídlo zase. A máme tady jídlo na celý týden. Děkujem Vitalboxu, kámo, děkujeme vám. Mm-hmm. Takže kamarádi, jsme na jediný s Albertu sejmí. A jsme tady před firmou, která se jmenuje LD Keramid, je tady na Jitce, v Jindřichově Hradci. A firmu vlastně můj strejda vybudoval ji úplně z nuly. Úplně z nuly vybudoval tvrdou prací a kvalitní prací. Proto má strašný biznes, nemusí dělat žádnou reklamu prostě, ale pořád mu za ním lidi chodí, protože to má prostě kvalitní. Dělají dlažby, dělají koupelny, takže kdyby vás někoho zajímalo, tak LD Keramik se to jmenuje, najdete na internetu. A asi nakouknem dovnitř prostě, jak to vypadá teď, když prostě já se pamatuju, když strejda prostě pořád makal a teď tady mají prostě obří obchod. Takže kam se dostal prostě za tu dobu, je úplně neskutečný. Jdem za gounou. Chceš slepici? Joni, chceš slepici? Hej. Tak a koukněte se, jak je velký tady ten showroom a to ještě není sklad, je ještě tam v další místnosti. Koukněte, kolik tady je obkladů, dlažeb, koupeln. Co všechno vlastně děláte? Koupelny? Lepidla, koupelny, dřevěné podlahy, dlažice, obklady a tak dále. Jo? Takže všechno možný. Aha. Takže úplně všechno možný, co potřebujete doma. Vydláždit, obkládat. Ty krás, oh, nějaký special záchod, ne? Babe, we can figure out, fancy toilet. Fancy toilet. Are you gonna sit on it? Fancy. I fancy toilety tady mají. There's even water in it. Do you guys just use this toilet? A tady další super hezký motivy dlažeb. Koukni na to, kámo. Where will it break? No, it's not. Go try it out. Amy, come on. Tak jo, hele, všechny muži, to tady vypadá taky pěkně, kámo. To je dneska už ten design je úplně něco jiného, než to bývalo. V Americe to mají všechno stejný. No, já jsem nikdy v takových nebyl, takových hezkých v Americe. Babe, let's go pick out a bathroom. Jo, Amy se vybírá, tak jo. Okay, this one's nice. No, I don't like this one. I like more like this one, it's like more minimalistic. Oh, okay. Can we put another sink here? We might need wider. Yeah. Go try it out. Yeah, but this is pretty good. Now I'm getting ready. Wash your face. Tady kamarádi, Amy řídí zpátky do Prahy z Jindřichova Hradce. Tak doufám, že si nevybouráme. Doleva, doprava. Doprava. Don't crash, baby. I please. Hope I get this right. Right? Yeah. Okay. Good job. Doprava. Fluffer. Fluffer. Another popper.
Takže jsme zpátky v Praze, kamarádi. Zaparkovali jsme v Paládiu a jdeme se rovnou na Staroměstskou radnici nahoru na věž. Protože tam je super výhled, viděl jsem to na YouTube. Od těch kluků, co dělají ty nějaký turistický guidy o Praze. A už vidíme dáme tu katedrálu, takže už se blížíme. A přijde mi to kratší, než to vždycky bývalo. No uvidíme, uvidíme výhled, co tam bude nahoře. Tak kamarádi, byli jsme s kamarádama venku a jdem domů a Amy mě donutila jít do kebabu. Protože má hrozný hlad. You forced me, Amy. Didn't take much convincing. No. Je zase kebab, no. You like it? I haven't gotten to like the center of it. It's okay. But... jdem hledat auto teď. What you like, the Bruno?